Štěstí v neštěstí měli pasažéři ultralightu v Dolním Benešově. Nedělní výlet se změnil v noční můru 60-letému polskému pilotovi a 630-leté ženě. Se svým strojem se zřítili z výšky 10 metrů v blízkosti Slezského aeroklubu Zábřeh. I přes hrůzně vypadající nehodu, kdy stroj dopadl 60 metrů od vzletové dráhy a rozlomil se na půl, vyvázli pasažéři jen s lehkými zraněními. U neštěstí byl přítomen záchranný vrtulník, nakonec však nebyl potřebný a posádka byla do opavské nemocnice převezena sanitkou. Příčinou neštěstí může být podle expertů technická závada. Bližší důvody jsou ale neznámé. Na místě zasahovaly dvě hasičské jednotky. Po našem příjezdu v podstatě pilot a jeho spolucestující byli vyproštěni před naším příjezdem. My jsme provedli zajištění letadla proti pohybu, proti úniku provozních kapalin a to byla veškerá naše práce. Vidíte, že jsme přijeli jako první, zjistili jsme na místě, že tu byly nějací zranění, které už odvážel vrtulník. No a vyjížděli jsme vlastně asi zhruba tak ve 4. minutě od vyhlášení poplachu. Škoda na letounu se pohybuje okolo milionu korun, žádné další oběti však nehoda naštěstí nenesla. Z Dolního Benešova Nikol Gábová.